Takže zdravím všichni, vítejte do dalšího videa. Dneska zahrajeme YouTube Simulator 2016. A překvapíme podle názvu v téhle hře, jsme YouTuber. Reálný, úspěšný YouTuber, který má pozor. 50 baroušku, 35 dolarů. Víte, co ty YouTube money. A v téhle hře nám chodí zakázky. Samozřejmě tady vlevo máme mail. A podle těch zakázek musíme určit, jestli je reálná nebo je fake ta zakázka. Jestli je fake, tak nám budou ubývat fanoušci, protože nás budou nenávidět, protože jsme nabitě nějakou fake věc. A na druhé straně, když hodneme, že ta hra je dobře, nebo od správného vývojáře a budeme hrát nějakou reálnou hru, tak budeme získávat fanoušky. Takže i podstata téhle hry je trochu taková, že je to trochu i quiz, jestli se vyznáme v těch hrách. A já samozřejmě jako velký let's player se vyznám v každý hře. Ok, úplně první tady máme strategii, který jsme Glutony Papius by Vega. No, já se spíš myslím, že ne. Oh, takže to bylo nakonec reálný, to si děláte prdel. Že ztratil jsem 4 fanoušky. Další hra je Gokarmy Simulator Game Draw Evolution. What the f... Jo, já si myslím, že je reálná. Oh shit, ty efekty. Pozor, ježišmar, 83 fanoušku jsme získali. Oh yes. Čufbaka, what the fuck? A premiér brzo, ale nesnáším spam, já taky nesnáším spam. Tak jo, další hra, kterou máme, je Cucumbra, je to dobrá RPG hra, to mi něco říká, jo. Zahrajeme si to od Star Gamingu, to zní reálně. Půjdeme si zahrát Cucumber, to bude určitě fake, jak to, že se hra, když to vypadalo skvěle. Já jsem si myslel, že to byla konečně ta RPG hra, kterou miluju. Viděl jsi naše simulátory, jmenuje se to Seed for Kid, to nebude. Aha, ok, takže to kontále hra. Je jeden z největších bangrů a je to v top trojce veškerých grafů. To je skvělý, díky moc. Back to Vision, tohle bude určitě špatný, i když... OK, ty efekty mě určitě dělají tuhle legit hru. Oh, ne, běžte k tomu, teďka ztrácíme peníze, protože musíme platit nájem. To není úplně nejlepší. Prosím tě, ohodnot Glenks vs. Boobies. Můžeš mě doprvé, proč se takhle jmenuje ta hra? Je to puzzle hra od Bobcapa. Ne, to bude fake. Je to dobrá hra. Je to dobrá hra, OK. Jmenuje se to Pardonks, je to velice aktivní hra. Já si myslím, že je rozhodně dobrá. I když není. Já netrfuji ani jednou hru. Spider Flupsdorf. Kam tohle vypadá? OK, víte co? Já si to zahraju. Určitě to bude dobrá hra. Já věřím, že... Tyjo, ty ksichty, jaký tam byl. OK, očividně je. Lidi, ježiš, tyhle hry, který tady to vybírá, proč tady není aspoň něco normálního? OK, tady tohle určitě, já hororovky se troufám říct, že aspoň trochu se v nich vyznám a že tohle bude fake, takže jsem to trefil. Ty typci z Bark Balls 2 jsou fakt stupidní a neví, jak vytvářet hry a tohle není pomalu ani hra, takže jsem nic nestratil, díky bohu. Brovio, hrajeme Hungry Nerves, je to skvělá mobilní hra. OK, to zní sexy, já si myslím, že bychom do toho mohli jít, že už máme 200 fanoušků jsme tohle získali, dneska jsme udělali skvělou práci, plus 9 peněz. Wow, a kde mám čísla vůbec, já nemám žádnou sledovanost, jenom fanoušky. OK, ale očividně fanoušci jsou všechno, co potřebuju. Triot Games New Simulator, jmenuje se to Wheel Block 6. Tohle vůbec nevím, co je, ale zní to naprosto sexy a já věřím, že to bude nový banger, tak pojďme do něj. Oh, tak nic, beru to zpátky. Ty sound efekty u téhle hry jsou tak hrozný. Portal Combat? What the fuck? Ale myslím si, že tohle je real! Já jsem to věděl, sakra, já jsem tu hru znal! Ach jo, Splash of Plants. Lidi, tady tohle prostě musí být ten banger, který nás dostane na vrch, že jo? Je to tak, díky bohu. Podstata téhle hry, že musíme nabrat milion fanoušků, což nevím, jak se mě povede, když vidím, co se tady teďka děje. Peanuts Enlargement Pills. Cože? Takže si zvětšíme naše ořechy. Tohle musím brát. Počkej, to je spam? Jak to? Já si myslím, že to je sellout. Bylo naprosto skvělý sellout, tak kdo by nechtěl dělat sellout na zvětšující prášky na ořechy. Nispendo právě přišlo a plánuje... Mně se líbí, jak tady místo Nintendo dali Nispendo a plánuje nějaký Monkey Strong. Je to nějaká action hra. Jo, to bude určitě na 100% legit. Že jo? O, je to legit! Je to populární hra! Oni nám totiž nemůžou dát ty reální názvy, protože by asi nejspíš zažalovali, což je celkem náhodno, protože podle, jak to mám takhle podle toho poznat? Musím poznat, jestli ta hra náhodou bude nějak podobná, že? Taky Back to Vision, tohle zní dobře. Tak jo, pojď udělat ty ksichty, o můj bože, překvapený obličej. Jaj, to nevadí ničemu. Dobrý, už jdeme do plusu, důležitý, že jdeme do plusu. 280 těch, ne dolarů, ale fanoušku, máme 1000 fanoušků lidí, můžeme oslavovat konečně. Max Gain 3, tohle je na 100% legit hra, tohle musí být, no tak. Tak není, tak není. Ok, už jsme zpátky zase na tisícovce. Full Life 3 announce, konečně, už bylo na čase. Oh, what the fuck? Nipslip jsme tady měli. Tak to bylo celkem divný, ukázal jsem bradovky, ale očividně mě to stačilo, protože jsem si zahnal díky tomu vašich 150 followerů. Já jsem věděl, že moje bradovky jsou sexy. Tyjo, Spolder Babes, ale je to RPG. K čemu by mě to mohlo připomínout? Já vůbec nevím, mám pocit, že to není úplně nejlepší. Tak to beru zpátky, asi nejspíš je.
FEF 4 FED. Nová horor hra, to bude určitě real. Mě tohle něco připomíná, ale teďka nevím přesně jakou hru. Aha, tak nic. Resident Evil! Oh yes! Ale když to není simulátor, ale sakra, tohle možná bude blbě, protože já jsem tam... Jasný, já už to chápu, totiž Resident Evil není simulátor. Oh yes, teďka jsem zahrál boom a už mám 2000 subů. Cože? Nahodu tohle je celkem dobře, i když už 9. den nevím. Ej, dali jsme další hru, Be Fuel tentokrát. Zahrajeme si Let's Play Chrome Software. Ecstasy Jar, co to je? Já si mám pocit, že to je úplná blbost, jo, dobrý, denajnul jsem to. Sexy, Patinos, Price Call Now, 333. Jo, díky moc. To je přesně to, co já potom potřebuji, vím, že lidi. OK, takže tam dostali jsme 4 fake nabídky. A nakonec jsme ale získali nějaký peníze, protože teďka začínám vydělávat celkem hodně. Překvapivě, už mám 4000 subů, bacha na mě. Oh, Hack Life 4? Cože? Je to tentokrát od Nape Gavela, místo Gabena. A byl si před, ty jsi byl vyvolený jako ten exkluzivní, aby jsi mohl zahrát Hack Life 3. Jasně, že si zahraju Hack Life 3. Ne, já nemůžu dát ano, to si děláte prdel, můžu dát jenom ne. Vy jste takový smrdí, já si chci zahrát Half-Life 3, ne. Bohužel jsme to museli zrušit, takže nedostanete vůbec nic. Oh, rip Half-Life 3, bohužel, možná někdy časem. Spíš ne, nedějte si prosím vás, nedějte si žádný naděje. Final Fantasy 10, to si určitě zahraju, víte co, já jsem takový... What? Povedlo se mi to, je to jeden z nejlepších videí na světě. Lidi se to fakt sakra užívají a sehnal jsem díky tomu 8000 subscriberů, můžete mi to prdělat, jak můžu sehnat díky jednomu videu tolik subscriberů. What, když to mě zdvojnásobilo můj počet. Earports, zahráli jsme si novou simulationu hru NBA. Jo, to si určitě zahrajeme, tohle je od EA NBA typuju, ale ten způsob, jakým to... 5000, cože? Mně se strašně líbí, jakým způsobem tady všechno přejmenovávají, to je fakt geniální. Takže tady je nová hra, Working Bread se to jmenuje. Je to FPS hra a je to od Feebovery, tyjo, to vůbec nevím, k čemu bych to měl spojit, já radši dám ne. Jo, díky bohu. Nová ale, nová hra od Propunk Studios, jmenuje se to Slim Kitty 3. Co? Je to nová FPS hra, ne, to neexistuje, to neexistuje. Assassin's Creed, ne, to nebylo Assassin's Creed, Mambadin's Breed, nebo něco takového, vůbec nechápu, jenom 4000, bohužel teďka jsme další lidi, nebo úplně moje nejlepší doba. Bohužel, víte co, máš slabší vlna tady dole. Crack Effect 2, je to nové RPGčko od Ear Games. Crack Effect 2, já bych si potom, potom když řeknete Crack, tak já nevím, jako, jestli to nezní trochu divně. Nový Let's Play od Mice, jmenuje se to Splattergill 3, to zní led, já teďka nevím, něco mi to připomíná, nevím přesně co, určitě neodeberou subscribe, ne, neodeberou, trefil jsem to. Když tak můžete napsat, jakou hru teďka jsem měl na mysli, nebo jakou hru měla ta hra na mysli, protože já nějaký hry třeba, pamatuju si jenom třeba okruhově trochu, nepamatuju si úplně kompletně celý názvy. OK, nová RPG hra Sellout 3, nebo jak se to jmenovalo, 16 litrů, cože? OK, bohužel další den, tyjo, 45 dolarů za jeden den. Tvoje bitcoiny ti generovaly nějaký penízky, cože? 100 dolarů z bitcoinu? What? Tohle je tvůj broker, takže nějaký investor a měl by si zainvestovat agresivně do VJ's test, do VHS kazet, což nevím, jestli je úplně nejlepší nápad. Nová epizoda Honey Boo Boo, ježiš, lidi, prosím vás, negooglete to, negooglete, co to je tak extrémně špatná reality show. Já nechápu, proč vůbec tady tohle znám, proč jsem se vůbec za ty... Nedíval jsem se na to, OK? Nechtěl bych se zahrát Let's Play od Treetot Games. Je to nová moba, která se jmenuje League of Pagers. Ach jo. Ty, oni to mají tam nakreslený dokonce, podívejte na to, to je geniální. Jenom 14 tisíc, sakra, kdo bych měl hrát tady tohle? Podívejte na to, když jsem hrál Fractal 2, tak jsem dostal 15 tisíc. Mapa bylo 2, bude to nová RPG hra, to bude určitě skvělá hra, já mám pocit, že to bylo fake. Takový špatný pocit. Ne, já se stranu, nebyl to fake, zase to sobou. OK, Simulator Wales of Funky. To zní jako Real Simulator. Vůbec nevím, od koho to bylo, vůbec nevím, co to bylo za hru, ale minus 8 tisíc subů, takže to bylo pěkně na ovno. Chairman. Nějaká adventure hra. OK. Od Omnis Bossoftu nebo někoho. 26 tisíc, yes! Ball of Duties, je to nová puzzle hra. WTF. Oh, OK, to bylo zlý. To je strašně nabíhají ty nájmy, 70 dolarů na den teďka platím. To je strašně moc. Já se líbí, jak tam ještě nemá ani dožraný to jídlo a má tam to vínko a to malý prasátko. Ty YouTube batny, tyjo. Já jsem se vůbec teďka neviděl, já nevím, měl vůbec pozornost ani tomu pozadí. Oh shit, ale když se podíváte vlevo, pojďte ten balík peněz, to je úplně ten typický YouTube life. OK, další adventure, je, máme to, konečně jsme zpátky na 270.
Glimps 3. Je to nová RPG hra. Já si myslím, že ne. Ta nedává vůbec smysl. Já mám pocit, že znám hry jenom od těch velkých developerů. OK, nějaký Earned Out Simulator, to já mám. What the fuck, co to bylo? Já to mě, že neznám ani úplně každou hru. OK. Ono se to jmenuje Blizzard a jmenuje se to je to Hearthstone a je to strategie. Takhle se to jmenovalo. Oh shit, další Instagram lajky. A oh, díky bohu. OK, 340 tisíc sobou. $211 za den jsem si viděl a 70 dám na nájem. Kamo, co je to za nájem? Yeah, nice, zase DudePie. Chce opět se mnou tady spolupracovat. No, oh, bylo už na čase, kámo, že jsi tě kontaktoval. Podívej, dám, jsem velký youtuber, 400 tisíc subdělatelů. Ne, že by se to třeba měl za půlku měsíce, ale i bacha na mě. Nice, moje Kickstarter kampaň jsem vydařila, dostal jsem 650. OK, 460 tisíc odběratelů, skoro, že dostávám nahoru. Nějaký FPS skity offline, to je fake, to je na 100% fake. Oh, díky bohu, teďka už úplně jsem rozjetej. Ježíš, teď to znám. Jak se jmenuje ta hra normálně? Dragon Age 2? To určitě bude fungovat. Oh, díky bohu, aspoň něco znám. 500 000 máme momentálně. OK, tady tuhle hru znám, akorát nevím od koho přesně je. Mám pocit, že jsem to trefil. Trefil jsem to, samozřejmě jsem to trefil. 50 tisíc operatul navíc, yes, konečně se mi trochu daří. Oh, ale mám nájem 100 teďka. Ježišmarja, 39. den, já bych fakt si měl pospíšit, protože ten nájem se začíná strašně zvedat. OK, Wall of Plankcraft, to snad poznám. Tady tohle už na 100% dám, akorát. OK, 50 tisíc, to je v pohodě. Ej, ještě jsem získal penízky, tak to beru. Golf Instinct, já mám pocit, že možná tady tohle bude správně, a teďka nejsem si jistý. Budu se modlit, ne, zase minus 50, to je tak strašně moc. Ok, tady tohle by mělo být snad teoreticky správně, budu doufat, yes, je to tak. Tak pojď holka, yes, 60 tisíc sobů navíc. Ok, už jsem na chainu, už jsem rozjetej vlak. O ne, ježiš, já nevím teďka, jak se tady tohle, co to je to za hru? Jejich first person shooter, Wolfenstein, jo, možná to bude nějaký. Oni jich měli celkem dost, když on teďka uvažuju. Jo, bude, jo, oh, díky bohu, trefil jsem to, teďka nevím přesně jaká to je, ale trefil jsem to, mám 700 tisíc odběratelů! A mám pocit, jakou to zase půjde rychle dolů, já zase tady nic nedám, oh, já se srandu, jsem zpátky, dal jsem za tisíc. OK, Fallout 3 vypadá celkem v pohodě, tu jsem trefil, 730 tisíc. Od Brovio, Ghost Plankton, je to adventure, ne, to je blbost. OK, už jsem zase na 770 tisíc, ještě teďka to musím teda dát, tady tohle mám pocit, že bylo správně, prosím. Drž to mi palce, yes, dal jsem to, o můj bože, už těch chybí strašně málo teďka. OK, Wolf, Moba, ale jmenuje se to Plota 2. Ano, je to tak, přesně tak, Plota 2, kámo, jdeme si zahrát Plotu 2, protože máme 50 tisíc dobratelů. 870 tisíc, už těch chybí opravdu kousíček. Bomberwatch, jo, to zní. Jo, Overwatch, FPS hra, jasně. Ježíš Maria, když to je strašně easy, stačí se akorát trochu na tým zamyslet. Kam tyhle hry já fakt neznám některý. OK, tady tohle by mohlo být splash. Jo, to vím, tohle musí být na splash. Protože správně, pojď mi dát moje odběratele. Puzzle Final Fantasy X, really? Wow. Jo, odeber mě mých 1000 subů, mě to vůbec neštve. OK, nová horor hra, že by lidi, prosím, no tak. Já už se blížím, tak se neblížím, s bohem. OK, tak jo, ještě jednu musím dát správně a budu to mít, takže co je teďka poslední? Simulator Fans Resolution, ježiši, co to může být? Já si myslím, že ne, ono to bylo ono, to bylo můj klik. Oh, že by, dal jsem to, yes, dal jsem to, 1 000 000 odběratelů, jsem nejlepší. Oh, díky bohu, ježišmarja, tady to trvalo až tak ještě extrémně dlouho a některé ty hry jsem fakt měl jsem s tím problém, přiznám si to, nemám úplně nejlepší rozmach, obzvláště k tomu, když ty hry jsou pojmenované úplně jinak a i ty firmy jsou úplně jako pojmenované. Ach jo, každopádně lidi, tohle hlavně bude oficiálně, takže díky moc, že jste se dívali, jestli vám tady to líbilo, nebo jestli jste chtěli vědět, tak určitě můžete lajkovat, můžete určitě zanechat odběr, budu se to moc vážit, ale ještě díky a budu se vám zbytěžit, že už je video. Čau!